tuhle chuť uděláš fakt cokoliv. Nová omáčka, burky, kuřecí z KFC, sýr a ještě jedna porce kuřete. Dobrý, dvoupatrový, ale jiný než bys čekal. Box KFC, ten nejvyšší mezi sandwiči. Papatový box junior, menu jen za 85. Nový proti tomu nejintenzivnějšímu postupu noční věra. Protože nikdy nevíte, jaké stresující situace může